Slyšíte smích? Vidíte smích Aničky Kuchařové, já tě vítám. Ahoj. Ahoj. Chtěl jsem začít úvodně do knihy, ale by byla škoda se o ten tvůj smích připravit. To je proto, že já když na začátku klapu, jako aby se sladily všechny kamery, tak jsem říkal Anička Kuchařová poprvé a naposled, tak to je rozesmál. Je to proto, že jako neopakujeme jetí, že co se řekne, to je zaznamenáno. No jasný. Je to jako na furt. A tak to, chtěl jsem začít tak, že bych ukázal tady tu knížku, napsala ji právě zde přítomná Anička Kuchařová, jmenuje se Odsleklein k tiché radosti a chtěl jsem k tomu říct příběh, kdy jsem si povídal s ředitelkou nakladatelství Jota, které to vydalo, Boženkou Štovkovou, a ona říkala, já jsem vůbec nechápala, jak by někoho mohla bavit knížka o tom, že nějací blázni chodí po nějakých šňůrách někde v horách. To jsem tomu vůbec nevěřila a tak jsem se do toho začetla. A to je strašně dobrý, to říkala Boženka, ředitelka nakladatelství. Ty brdě, no, tak to mě hrozně těší. No. A tím je vlastně vymezen okruh toho, o čem bych se s tebou dneska chtěl bavit, o těch bláznech, co chodí po těch šňůrách, v těch výškách, a o téhle knížce, o tom příběhu, jak ta knížka vlastně vznikla. Takže úplně první, prosím tě, pro ty lidi, kteří vůbec v životě neslyšeli, co to je slacklina a highlina, nějaký krátký úvod. Jo, je to tak, že slacklining je vlastně sport, který vznikl v 80. letech náhodou a vznikl v Americe, v Yosemitech, jako tréninková metoda pro lezce. Mm-hmm. Že oni vlastně v Yosemitech, tam jsou stěny, které jsou vysoký kilometr, a v té době, když je zdolávali, tak prostě ten kilometr to lezli třeba několik dní a oni potřebovali mít dobrý počasí. A tam je to docela vysoko jako položený, takže někdy na to dobrý počasí museli dlouho čekat a při tom čekání jako dělali různý jako tréninky. No a jeden z těch tréninků byla i jako rovnováha, kterou začali dělat nejdřív jako na takových řetězech, ale potom vlastně jeden slackliner doma žádný řetězy nenašel, nějaký takový jako na parkovištích, a tak začal jako zkoušet různý ty lana a smyčky, co měl, na čem by se jako dobře balancovalo. Mm-hmm. No a když potom přijel jako o rok později do Yosemite a uměl právě chodit po plochým popruhu a uměl na tom i skákat a různě jakoby surfovat a všechny možné věci dělat, tak všichni řekli, že to chceme umět taky. No a pak logický krok, protože to byli lezci, tak bylo, že si řekli, že to zkusejí napnout někde vysoko. A to první, kde to napnuli vysoko, tak bylo na Lost Arrow Spire, což je taková věž, která pod, jako přímá hloubka pod ní je asi 80 metrů, ale jako ona je strašně exponovaná, že je na takovým jako úzkým hřebínku a na každou stranu to padá nějakých prostě třeba jako 800-900 metrů do údolí. Takže ta expozice toho výšku je obrovská. Ta expozice je úplně šílená, do dneška je to jako úplně šílená lajna. A oni to tehdy nepřešli hned na poprvý, přešli to až vlastně na potřetí, že to tahali 3 roky po sobě a teprve pak to přešli. Já bych to teda si úplně zjednodušil, zhruba takhle široký popruh, kolik to má centimetrů? 2,5 cm. 2,5 cm, ale já jsem viděl i širší lajny teda. No jsou i širší, ale jakoby proto naše chození ve výškách. Profici 2,5 cm. 2,5 cm. 2,5 cm uzoučká lajnička, která se natáhne v nějaké výšce a lidi potom chodí tam a zpátky. Jo. Prostě. A dělají tam ještě strašně možný blbosti. Jo, přesně. A blázniviny. To je highlina. To je highlina. Slacklina je, když to je nízko. Slacklina je, když je to nízko, anebo je to obecný název pro všechno. Jako. Pro všechny ty lajny, po kterých se chodí. Ono totiž člověk, když to uvidí půl metru, metr nad zemí, tak si řekne, o nic nejde. A na tom se dá taky pěkně vystekat. Jakože prostě začít na tom chodit. Já jsem to párkrát zkoušel a není to jen tak. Jak začít? Jak začít s něčím takovým? No, jak začít? Důležitý je pro začátečníky napnout si to krátký a nízko. Jakože fakt dlouhý třeba jenom 2-3 metry. A nízko úplně prostě 10-15 čísel nad zemí. Fakt? Takhle maličko? Jo. A to je nejlepší na ty začátky, protože naše tělo má v sobě všechny svaly, které potřebuje k tomu, abychom uměli chodit po provaze nebo tady po, prostě po lajně. Jenom nemá tu koordinaci, protože celý život chodíme po něčem pevným a najednou takže se musíme naučit jako chodit po něčem, co pruží. A to prostě chvilku trvá, než si na toto tělo zvykne. Takže začít úplně takhle. Takže ty zažíváš stav přirozený. Když seš dobře, v klidu, v pohodě, na lajně, tak je to pro tebe přirozené vlastně. Hmm. Jo. Je to podobné, jako když se člověk naučí plavat nebo jezdit na kole, tak pak už to jako není... Když jako ze začátku je to výzva a pak už to taková výzva není, ale tak my samozřejmě tu výzvu si pak dáváme tím, že chodíme čím dál výš a čím dál
ale jakoby ten pohyb samotný už není výzva. Když tím pádem učíš začátečníka, tak první věc je, aby fakt tam neměl strach, že si nabije kokos a začal koordinovat ty svaly, případně posílil svaly, asi jádra nebo něco, aby ta koordinace toho těla byla v pořádku. Ze začátku je to tak, že kdokoliv dojde do toho parku po vlastních nohách, tak je schopen jako chodit po slackline. To je dobrá zpráva. No. To je motivující. A jenom prostě to může trvat různě dlouho, než jako se ty svaly skoordinují, mm-hmm. protože tam se právě mm-hmm. přesně děje to, že vlastně se musí skoordinovat jako ty svaly vlastně od plosky nohy až prostě po ruku, mm-hmm. jakože takhle křížem, takový jako řetěz. Že tolik není o tom, jak je člověk svalnatý, ale je to o tom, jak dokážou ty svaly spolupracovat. A ono je to takový zvláštní stav jako zároveň jako kdyby zpevnění, ale takového uvolněného zpevnění. A to je pro nás jako ze začátku těžký udělat. Jo. Ale zároveň si myslím, že je to hrozně přínosný. Protože v podstatě v jakémkoliv sportu chce být člověk jako dobrý, tak musí najít tady tohle jako uvolněné zpevnění. Jakože když je plavec, tak nemůže být jako zaťatej, musí se v tom pohybu uvolnit. Když je běžec, musí se v tom pohybu uvolnit. Když prostě někdo, já nevím, hraje tenis, tak musí se v tom pohybu umět jako uvolnit. Umět v něm být jako takovej přirozený. A tato, ta slackline, ta vlastně vede do tohohle z toho stavu úplně přímo. Že ve všech těch ostatních sportech je to trošku schovaný. Zdá se, že to člověk jako může přemoc nějakou silou, ale tady jako to evidentně silou nejde. Já to znám z tenisu, když se mi někdy povede úder přesně jak má být, tak fakt zažiju rozkoš z toho, že si řeknu, to je přesně ono. Takhle to mělo být, takovýhle zvuk měl mít míček, takhle přesně mi tam doletěla ta raketa, kam měla, celý to je správně, já to cítím, že to je správně. No, a to je ono? Jo, to je ono. To je ten žádaný stav. A neznamená to je ta tichá radost. Přesně. A neznamená to, že by člověk tomu nepotřeboval svaly. Když se koukne člověk na světovou špičku slacklineingu, tak všichni jsou jako prostě vyrýsovaní a úžasně jako skoordinovaní a je právě vidět, že mají jako ohromnou sílu v tom těle, že mají prostě ohromně jako vypracovaný ty jako právě svaly jako na těle a na zádech a no prostě celkově. Ale ten základní pohyb, to když se chodí jako v parku po nízký léně, k tomu člověk nepotřebuje jako nějak být jako extrémní sportovec. Takže, protože znám pár lidí, kteří doma lajnu mají a jenom tak pro radost, jenom pro tu pohodu, pro ten stav duše, se si to prostě pořád zkouší a chodí a pomalu se zlepšují a právě je to o tom pocitu. Je to o tom, jako člověk cítí, jo, teď je to správně, teď je to dobrý. No. A, takže to máš ráda své tělo. Ve smyslu, že to je dobrý, že teď, protože komunikuješ s tím svým tělem tím pádem. Jo, je to tak. Já jsem byla z toho úplně překvapená, že vlastně třeba po roce, co jsem dělala slacklining, tak jsem najednou se naučila jako vědomně jako zapojit takový jako vnitřní vajíčko u nás v břiše, který je vlastně od pánevního dna přes takový jako svaly v těle až po bránici. A já, když jsem jako potřebovala se na té léně zpevnit, tak jako jenom jsem na tohle jako pomyslela a ono se to celý takhle jako by zpevnilo. A já jsem věděla, že jako v tu chvíli můžu jít dál, že prostě jako jsem se to naučila jako ovládat. A jsou to svaly, které normálně používáme, ale nemáme jako takhle. Takhle zvědomněle? Takhle se to prostě pěkně zvědomí, no. To je paráda. No. To je bezvadný, takže tam probíhá opravdu i dialog mezi tou myslí. Ta asi musí být taky sklidněná, asi nejde jako jít na lajnu. No, to jako, právě teď jsem se pohádal, počkejte, já to jenom přejdu, to asi úplně takhle funguje. No někdy to může být dobrý, když se fakt? Člověk zrovna pohádá, tak jakože ne. Ne, je to tak, že to byl právě aspekt, který mě na tom lákal úplně nejvíc, když jsem začala chodit jako v těch výškách, tak že je to taková jako laboratoř mysli. A ono to podle mě je už i jako v těch nízkých lajnách, akorát já jsem asi taková zabedněnější, tak jsem potřebovala jako se dostat až to do těch výšek. To je hezký říkat tomu zabedněnější, jo, to je dobrý, to je dobrý. Že tam je to najednou tak, že úplně nejdřív se člověk potkává s vlastním strachem o přežití a potom, potom jako se potkává právě s těma svýma myšlenkama, že vlastně tam na té lajně jediný, kdo tam dělá jako ty vlny, jsem já. Tam nikdo jiný není. Nemůžu se na nikoho vymluvit. Nemůžu se na nikoho vymluvit. A tím pádem je jako úplně najednou očividný, která myšlenka co způsobuje. Že jako člověk v reálném čase
jako zjistí, co která myšlenka, jak působí v jeho těle. Nemůžeš si říkat, s tímhle už jsem dávno v pohodě, to se mě netýká. Rupa, jo. Člověk spadne. Přesně, aha, přesně. Tak je to jiné. Ale je to zajímavé i v tom, že vlastně někdy, když se to jako rozkývu sama právě tím, že jsem nesoustředěná, nebo někdy to může být i, že udělám fakt jako špatný krok, nebo že se mi tam něco zasekne, tak je hrozně zajímavý jako ten pojem toho, co je teď, protože když přemýšlím o tom, že teď jsem udělala chybu, tak to je ale vlastně už dávná minulost. Ano, ano. Jako to už je úplně jedno, kdo udělal chybu a jaká ta chyba byla, protože teď to řeším. Je to, že se klepe lajna a já můžu jít dál a můžu to vyřešit. A to jako je výborný. Tady tyhle sty, anebo právě to, že už jsem kousek od konce, ale ještě nejsem na tom konci. A když myslím na konec, tak pořád mě od něj dělí třeba několik metrů a já furt ještě v každém tom metru můžu spadnout. A na konci je to až tam na konci, ne? No, ale zároveň jako ta spokojenost a takový to jako naplnění a to štěstí vůbec není schovaný jako na konci lajny. To je schovaný krokem. Prostě v každém kroku, přesně. No, proč jsem ti skočil do řeči? Protože jsem si vzpomněl, když naše holčičky zkoušely chodit po lajně. A tak to bylo jako, taťko, tak to zkus ty. A já jsem udělal jeden krok a pak to samozřejmě spadl. Tak jsem si říkal, to je tak dobrý, já to chci umět, já to chci zažívat víc. Že to je pravda. To, co jsi řekla, to je nádherný. Takže člověk musí pracovat s myslí, musí pracovat s tělem a to musí být v harmonii. To je řecká filozofie. No ono dokonce jako je to tak, že většina lidí, když chodí po lajnách, tak nejsou jako v harmonii celou dobu. Jako to se stane velmi výjimečně, že člověk od začátku do konce jako úplně v nějakým takovým zenovým rozpoložení. Spíš se děje to, že se do něj člověk jako na chvilku propadne a to je i vidět na té chůzi, jo? Když je ten člověk jako v tom správném rozpoložení, tak jde rychle, hladce, úplně prostě jako je to, úplně takhle jako běží po té léně. A pak se něco stane a může to být nějakým vnějším vlivem, anebo to může být nějakým vnitřním vlivem a stane se to najednou na chvilku těžký. A právě pak jako přijde takovej jako boj a je to zároveň jako vnější boj, že prostě v tu chvíli ta lajna opravdu stěžkne a člověk tam jako hrozně mává rukama a snaží se jako nějak zachránit, je to jako kdyby se trošku topil, nebo já nevím, jak to říct. No ale do toho se snaží právě v té hlavě udělat zase znovu ten jako proces, aby se sklidnil a aby se znovu propadl do toho jako ticha a klidu. No a tohle se za tu lajnu jako stane mnohokrát. No, a potom záleží samozřejmě to zlepšování je za prvý o tom, kolik má člověk fyzický síly, protože na tady tuhle ten jako posun v hlavě potřebuje tu fyzickou sílu, aby mezi tím to jeho tělo to jako zvládlo. A zároveň jako posiluje i tu psychickou stránku, jako kolik těchto bojů a jak dlouho jich vydrží. No a tím se potom jako posouvá dál a dál. Já třeba, když chodím nějakou jako novou vzdálenost nebo nějaký novej jako prostor, u kterého se jako bojím už od základu, jako prostě v tom prostoru mám jako z toho takový respekt, tak vydržím tak třeba 3 až 5 takových bojů. Víc prostě nezvládnu, jako pak už jako jsem na to moc unavená. Já už nejsem schopná do toho dát znovu tu energii s tím. Ještě navíc člověk do toho boje dává tu energii s tím, že to taky nemusí vít. Jasně. Protože prostě jako je dobrý tohle mít na paměti, že to nemusí být, ale že zároveň jako kdyby o nic nejde. Ono totiž jako podle mě nejkrásnější zážitky jsou z těch chvil, kdy jsem schopná do toho dát úplně celou sebe a na tom výsledku tak úplně nezáleží. Rozumím. Že si na sebe šáhneš, že se najdeš, že jsi schopná se tam celá dát. No, že tam jako dám fakt jako všechny svoje prostě fyzické a psychické síly, všechnu svoji víru a lásku a prostě všechno, co ve mně je, tak položím do toho jednoho kroku. A i kdyby potom nevyšel, tak já toho nelituju, protože vím, že jsem do toho dala všechno. Ale pak je tam taková druhá věc a to je právě ten strach, který... kolikrát je to třeba právě strach ze selhání nebo jako něco takového a to mi říká jako nemusíš tam dávat všechno, protože ono to stejně možná nevyjde. A tady tohle to se jako pořád prostě v té hlavě jako přemílají takovýhle zajímavý věci. To je nádherný. Já, víš,
možná to je jako romantické, já nevím, ale mi jako běží hlavou, že vlastně celý život je takový chození po slackline nebo po highline. No, a jako mě to tak není přijde. Důležitý ten krok, jestli spadnu, ale jestli do něj dám všechno. A že to je hrozně pěkný, takhle, jak říkáš. To je úplná paráda. Jo, je to tak. Já jsem jako, já vlastně díky tomuhle, že jsem to jako poznala na vlastní kůži, jako v tom reálném čase, že je to jako... Že člověk hned vidí výsledek toho, co udělá v životě, to trvá dlouho prostě. To trvá několik týdnů, měsíců, let, než jako vidí, jestli ten krok udělal fakt poctivě nebo ne. Ale tím, jak jsem to viděla jako a nějak jsem zbořila v sobě takový to přemýšlení, že právě to štěstí čeká až na konci něčeho. To je prostě blbost a je to naše tady jako podle mě kulturní nějaká věc, že si to všichni myslíme. Že musím hrozně dlouho trpět, abych pak na konci chviličku mohl že, jako... že ta spokojenost bude, až dostuduju školu, až si najdu toho partnera, až budu mít děti, až budu mít barák, já nevím, jako to, ale každý to může až může do nekonečna, někde jasně, jinde, jasně, ale, jasně. Ale vlastně ve výsledku to tak vůbec není. Jakože ta spokojenost nebo tady tenhle ten jako prožitek toho štěstí a toho právě jako co nám tenhle svět může nabídnout je jako skrytej úplně v každém tom našem kroku, který děláme. Ale tak, je to těžký si to uvědomit. A na té léně to jde jednoduše a já myslím, že jako existuje víc způsobů, jak si tohle uvědomit, než kolik je lidí na světě a slacklining je jako jeden z nich. A já jsem zrovna jako na něj byla nastavená, že mi to takhle sedlo. Ale no, dá se to uvědomit úplně kdekoliv a já vlastně od té doby, co jsem začala dělat slacklining, tak jsem začala takhle hodně i jako žít svůj život. Na polárních cestách se to krásně uvědomuje. To můžu doporučit. Ale je to maličko na díl taky. Jako to. I když, haha, teď jsme si řekli, co je slacklining a no, highlining a teď to můžeme aplikovat. Ty jsi pro mě dobrá feministka. Mně se líbí tvůj feminismus. Ani nevím, jestli bys nad tím takhle sama přemýšlela. No, já nevím, asi jsem. Já nevím, jestli jsem feministka. No, ale... jak to je spojené se spoustou různých emocí a nábojů, to slovo, tak člověk těžko se k tomu nějak stavět. Ale vlastně já jako jsem zastáncem toho, aby ženský měli fakt stejný právo jako chlapi, nerovnost platů, příležitostí, to je kravina, pryč s tím. Ale strašně nechci přijít o ženský. Je prostě ženský jsou jiný, chlapi jsou jiný a strašně mě mrzí, když feminismus začne bořit krásu, křehkost, ženskost, prostě to, co má být ženská a začne i chlapům žrát, co tam má patřit, jakási maskulinita, možná někdy nějaký hr, nebo něco, to si myslím, to by mělo zůstat. A mně přijde, že ty to máš tak, že vlastně děláš ženský projekty, děláš ženský věci, ale přitom furt zůstáváš být holka, furt si ženská, což je strašně dobře, to se mně jako líbí. Toto je pro mě feminismus, který mám rád a který vítám. No já si totiž myslím, že jako spíš, než bychom měli přemýšlet jako o ženách a o mužích, měli bychom víc přemýšlet o ženských a mužských kvalitách. A myslím si, že jako všichni máme v sobě obsažený oboje, ale že ty a všichni ke svému životu jako i to oboje potřebujeme v určitých chvílích. Ale ty ženské kvality jsou z nějakého důvodu jako podceňovaný nebo braný za slabosti. Já třeba to řeknu na jednom příkladu. Myslím si, že mužská kvalita je, když se mi něco nelíbí, když jsem s něčím nespokojený, tak to změnit. To je prostě jakoby ta síla té změny, to je mužská kvalita. A ženská kvalita je podle mě síla, když se mi něco nelíbí, tak to přijmout. Ale jsou prostě v životě situace, kdy i muži musí použít tu ženskou kvalitu toho přijetí. Když použiju úplně jako extrémní situaci, tak pokud mi někdo zemře, tak není jiná cesta, než se s tím smířit. A stejně jako ženy potřebují používat tu mužskou kvalitu, když prostě nevím, mají zaměstnání, který jim nevyhovuje, tak potřebují v sobě probudit tu jako sílu té změny. A nemůžou jako pořád ustupovat a směřovat se s tím. Ale jako v naší společnosti je smíření považovaný za slabost. Nebo odvaha jako se odevzdat je považovaný za slabost. A hrozně nám to jako pokrucuje, jako že já, kdybych se vrátila teda k tomu svýmu příběhu, tak je to tak, že já jsem asi doteď žila takovou jako docela mužskou sílu.
Jo, že sice pořád jakoby jsem zůstala ženou a nejsem taková jako, já nevím, jak to říct, nejsem prostě babochlap, ale to, jako co jsem teď poslední roky dělala, tak to byla jako mužská energie, mužská síla. Aha, že jsem měla prostě projekty a šla jsem si za nima a já jsem jako za to hrozně ráda, jo, protože já jsem si potřebovala odžít tady tuhle mužskou sílu. Ale teďkon prostě tím, že jsem těhotná, tak cítím, že prostě teďkon přichází čas, kdy jako zažiju tu ženskou sílu a já jsem na to připravená. A je to jsem, hezký? Jo, je to hezký a já jsem tomu to. Jako... ale upřímně jsem hrozně ráda za to, že jsem si jako mohla odžít kus té mužské síly. A neříkám, že to zase znovu nepřijde, že prostě za 5 let už zase nebudu mít hlavu plnou projektu. Ale teď mám prostě nějaký čas svůj vnitřní na to, abych byla jako... fakt v té ženské energii jako mnohem víc. My jsme se potkali před rokem a půl poprvé osobně, když jsme si pořádně povídali. A to je dobrý, že to už je zjevně ta doba. Asi někdy, když si myslím, protože já jsem tě potkal právě takovou, jakou jsem tě před chvílí popsal. A tak mi tím pádem to ilustruj, nebo pojďme se bavit o konkrétním případu. Ty si udělala ženský tým a napli jste nejvyšší ženskou lajnu. Bylo to takhle? No, nejdelší. Je to tak, že není to úplně, že bych já udělala ten tým, ale je pravda, že to byl jako můj nápad tam jet a vlastně ten tým jsme dávali dohromady s Chloe, což je moje kamarádka z Francie a byla to trošku náhoda, že jsme udělali ženský tým. My jsme původně chtěli udělat jakýkoliv tým, ale když nás bylo 6 žen, což je v našem jako sportu výjimečný, protože ten poměr těch žen a mužů je asi jako 1:10. Tak jsme si říkali, ježíš, tak nás už je 6 holek, tak pojďme to udělat jako holčičí tým. No a bylo to naprosto skvělý, protože jsme se tam sešli samý holky, co právě jsme jako do té doby žili takovou jako hodně tu mužskou energii a hodně jsme se pohybovali mezi chlapama. A najednou jsme tam byli jako spolu na věži, prostě babinec. Na projektu, jako takovejhle babinec. A právě se nám podařilo to, že jsme tam dokázali jako právě vytvořit si tam úplně hrozně příjemnou ženskou energii. Mm-hmm. Ale ne nějakou takovou jako... Mně přijde, že někdy s ženskou energií se pojí taková jako přílišná jemnost a přílišná... řeknu to jako blbě, jo, taková ufňukanost. A to tam vůbec nebylo. My jsme prostě, jako to jsou všechno amazonky, jo. A takže tam byla taková jako ta kvalita takový té ženské síly a zároveň obrovského přijetí a toho, že přijde mi, že pro ženy, nebo aspoň jak já jsem to tam vnímala v tom týmu, takže pro nás není zas až tak důležitý jako ten výkon, jako to, abychom právě do toho dali všechno a abychom jako si z té situace vzali co nejvíc. A jako ten tým byl opravdu jako hrozně, hrozně jednotný a hrozně jsem tam cítila jako velkou podporu v tom, že každá z nás tam mohla být taková, jaká opravdu jsme. Uhum. A že jsme nepředpokládali, že jsme všechny podobní a že všechny musíme zastát jako stejnou, já nevím, jak to říct, jako stejnou práci, stejnou funkci. Jo, ale že naopak ta místo, pestrost nějak, jakoby ale... vytvářela tu naší sílu. Podařilo se vám to pak s tím už odejít i do svých normálních životů bez sebe, bez té party nějak? No, my jsme pořád jako hodně ve spojení a vlastně všechny jsme to jako dost hodnotili, takže to pro nás byl takovej jako důležitý moment v našem životě, že nás to až jako překvapilo. A holky dokonce, já teď toho nejsem součástí, ale holky jako vlastně v tom chtějí pokračovat. A tady tohle ten, jako přesunout to do toho, že už to nebude jako tým, ale že to bude spíš jako takovej movement, nebo já nevím, jak oni to přesně nazývají, ale... Jako hnutí. Hnutí a... Teď ta současná světová situace jim jako úplně nepřeje, ale měli vymyšlený projekt, že vlastně chtějí začít jezdit do zemí, kde třeba pro ženy je tohle úplně nepředstavitelný, že by jako si vymysleli nějaký vlastní projekt a že by je tam prostě učili highliny. To je úplně super. Myslím si, že první měli vybraný Pakistán. Ty jo. A už jsme takhle byli vlastně v Tunisku. A jako úplně je to jako pohnulo k tomu, aby ještě víc jako šli do toho, že jako my jsme si to užili, my jsme to zažili a teďko jako pojďme se o to dělit a
asi to bude vypadat tak, že jako část toho projektu vždycky bude o nějakým jako hustým projektu, kde je potřeba mít jako lidi, kteří vědí, co dělají a jsou to dobrý leskyně a dobrý sleklinerky. Na venec velká věc a část toho bude právě, že jako zapojíme vlastně ty místní v té zemi. Protože pravda je vlastně, to v sobě má nádhernou křehkost. Žena, která ve výšce prostě jde po tenké lajně, to je vlastně nádherně křehké. Může to mít i tu maskulinitu, toho chlapa, který se soustředí, jde prostě a projde, ale i tu ženskou no. prostě něhu, tam i proto to tam je prostor vlastně, jo, to je výborný. Je tam proto velký prostor až na to, že než tu lajnu napneme, třeba když řeknu tady o té půlkilometrový lajně, tak my jsme jako tam museli na tu věž nahoru, těch 120 metrů, to je prostě kolmá skála 120 metrů, tak jsme tam potřebovali dostat 400 kilo materiálu. To je šílený. To jsme tam jako vytahali v 8 ženách, jako, takže jsme tam prostě dřepovali a jako holovali jsme ty věci nahoru a bylo to ve 27 matozích a trvalo nám to vlastně jako 2 dny. Jo. Takže jako na jednu stranu křehká žena, na druhou stranu pak člověk musí umět jako zabrat. No. A teď mi řekni ten pocit, seš nahoře, v jaké výšce? Tady tohle byla ta, jako, ta přímá hloubka pod tím je 120 metrů, třeba tady v tomhle v tom případě, ale to je celý na takovém jako piedestálu a vlastně ty údolí vedle jsou jako 600 metrů hluboko. Tak dobře, a teď teda seš na té lajně v 600 metrech. Nebo vůbec máš vykročit na tuhle lajnu? Trošku mě to zkus zprostředkovat, prosím jo, tě. Tak u těch dlouhých lajn, to je, pro mě je to úplně jako fascinující. A dlouhá ještě byla ta lajna? Jo, 0,5 kilometru. Takže 0,5 kilometru tak, přes 0,5 kilometru tak. No. Tak prosím tě, zkusme to, já se budu snažit si to představit. Jo, pro mě je to úplně fascinující, protože já tam na těchhlech jako hodně dlouhých lajnách zažívám většinou úplně nádherné věci. Ono tam totiž jako člověk trošku ztrácí jako pojem o zemské přitažlivosti, protože celá ta lajna je vlastně docela jako velký objekt a když zafouká vítr, tak je možný, že jakoby ten vítr prostě s tou lajnou takhle jako jemně si pohrává a ona tak jako pomalinku pluje tím prostorem a já jdu po té lajně, která prostě třeba jako celá tak jako pluje trošku doprava nebo celá trošku se takhle jako nadzdvihává a ty moje kroky a ta moje váha je proti tomu jako vlastně malá. No a tady tenhle ten pocit toho ztracení se jako v prostoru a toho, že ten můj mozek už tohle vůbec jako nechápe. Ještě si to umím představit, když je ta lajna krátká a napnutá, ale jako jak je to možný, že ta lajna prostě pluje prostorem a já po ní jdu a ona je takhle klidná, tak to už si jako, to už je mimo moje chápání. Mm-hmm. Takže já, když se chystám na takovouhle lajnu, tak většinou necítím ani jako stres, ani očekávání ani nic, já si tam prostě jdu jako pro zážitek. Mm-hmm. No a ale zároveň vím, že to bude fyzicky docela náročný, protože když tam člověk spadne, tak jako nemůže to v půlce vzdát, musí prostě dojít někam, až na konec, se musí dostat nebo se musí vrátit, jako musí umět jako rozlišit si ty svoje síly. No a takže když se tam dostanu do toho prostoru, tak se zvednu a v tu chvíli už se moje jako mysl začíná propadat do takového úplného ticha, protože přede mnou je strašně dlouhá cesta. A já třeba 0,5 kilometru nepřejdu jako bez pádu. Já vím, že tam někdy prostě párkrát spadnu a ten pád to člověku hrozně pomůže, jako že se hrozně jako uklidní hlava a tak jako kdyby znovu restartuje. A pro normálního smrtelníka to, že v 600 metrech spadneš z lajny, byť seš nasváknutá jako na jistící lano, člověka nádherně uklidní. No, v pořádku, dobrý, jo, dobrý. Jo, opravdu je to jako, že to přeruší jako kdyby ten stres. To napětí, které samozřejmě. Lidi, kteří to chodí jako v kuse, tak to je mnohem jako energeticky náročnější, ať pro tu mysl nebo pro to tělo. No ale pro mě je to úplně, já jako se během třeba 10-20 kroků se mi většinou podaří propadnout se do takového právě zvláštního tranzu, kdy postupně přestávám jako tam být sama za sebe, ale jsem tam jako čím dál víc ve spojení s tím světem kolem mě. A ještě ta jako jemná vibrace té lajny, to, že je tam člověk tak hrozně sám a že kouká jako do nějakého jednoho bodu nebo na nějaký jeden horizont a je jako kdyby úplně oddělený od všeho běžného pozemského, tak mě potom čím dál víc posouvá od tým je jako od toho pocitu individuální existence do pocitu nějaký jako
nějakého spolubytí tady se vším. A je to, že vlastně v tu chvíli přestávám existovat já sama za sebe, ale začínám existovat v nějakým jako, začínám existovat jako součást krajiny a krajina je součást mě, jako součást vzduchu a vzduch je součást mě, ale jako já sama za sebe už nejsem. Když toto můžeš cítit a když víš to, co jsi mi tady všechno vyprávila, s tím se asi dobře žije, ne? Jo, s tím se úplně skvěle žije, protože tenhle ten vůbec není potřeba si napínat půl kilometru dlouhou lineu někde prostě v Americe. Jakože tohle může člověk zažít úplně v jakýmkoliv momentu svýho života. A jako to, že to nezažívám jako pořád, konstantně, tak je jenom prostě moje zodpovědnost. Mm-hmm. Že tady v tomhle jako laskavém rozpoložení může být člověk konstantně. Ale je to prostě nějaká jako vnitřní práce opustit všechno to, čím jako se běžně zaměstnáváme v hlavě a být jenom v tomhle rozpoložení. A tohle je dobré rozpoložení. No je to super rozpoložení. No. A o tom tady píšeš? Jo, o tom tam píšu. Tam právě píšu o té jako cestě k tomuhle. Právě proto je to knížka, která není jako vyloženě pro slacklinery. I lidi, kteří v životě neslyšeli o slacklinách, tak vlastně si tu knížku užili. Je to hlavně o téhle vnitřní cestě. A pro mě bylo, je to prostě 8 let mýho života, ale protože jsem chtěla být hodně upřímná v těch věcech, jako které jsou takhle krásné, tak jsem musela být hodně upřímná i ve věcech, které prostě zase tak krásný nejsou, jako jsou nějaký moji vnitřní démoni, třeba pro mě je to jako nějaká soutěživost a závist a tak. Je to jeden celek a bez toho temného by nebylo to světlý. Ale mnohdy to napsat, mnohdy to naopak přiznat, dá jako mír nebo svobodu, nebo se s tím dá najednou nějak utkat. Se bála, že jako mi to někdo otluče o hlavu, nebo že to bude pak jednoduchý na mě jako zaútočit. Mm-hmm. Ale vůbec se to nestalo, naopak jako ty reakce byly hrozně pozitivní, že vlastně spousta lidí mi třeba psalo, že vlastně zažívají něco podobného a že se za to cítí blbě, že měli pocit, že jsou jediný na světě, kdo něco takového zažívá. A neříkám, že všichni jsou závistí, ale myslím si, že ano, každý jako, to trošku sobělá. Jako. že je dost lidí, kteří to zažívají. No. Jo, to určitě ano. A ta odvaha, která nabídne tu účast, ta člověku jako dá spoustu. Bude další knížka o tom, jaký to je být mamka? Píšeš si nějaké zápisky? To nevím. No, zatím jsem v tom taková jako něco jsem si napsala. Ale já totiž jako trošku už nějakou další knížku plánuju. Mm. Ale ještě to nemám jako úplně v hlavě usazený. To bude, ale tak netlač. No ale co chci říct, že já jsem právě kvůli téhle knížce jsem udělala strašně podrobný rozhovory s lidma, který mě inspirujou. Jeden z nich je Mia Noblet, což je nejlepší světová slacklinerka. A jakoby z toho 17-stránkového rozhovoru, který už byl jako, že už jsem ho fakt jako proškrtala, to už byl text, který by se dal použít do knížky, tak v té knížce je 3/4 stránka. Hmm. Protože prostě pro, jakoby, aby ta knížka měla dobrý rytmus, tak já jsem tam nemohla jako tolik odbíhat od té hlavní linky. Ale trošku si myslím, že bych chtěla udělat jako nějakou jako kdyby povídkovou knížku jako o těch lidech, kteří mě inspirují. Ale ten jako drobný problém je v tom, že aby to mělo stejné vyznění, tak já z nich potřebuju dostat to pěkný, ale i to jako hnusný. Mm-hmm. Protože tak ty už se každý úplně chlubit nechce. No. A já kolikrát i třeba tuším, co je ta věc, která jako je v tom životě nějakým způsobem trápí nebo brzdí, nebo s kterou se potýkají. Ale zároveň třeba vím, že je to ještě něco, co jako nemají natolik zpracovaný, aby se o to mohli jako podělit takhle. Takže to bude asi nějaký jako takový dlouhodobější projekt, ale hrozně bych si přála něco takového udělat, protože si myslím, že na těch jako konkrétních lidech, když se odvypráví jejich příběh jako pestrobarevně, i s tím černým, i s tím bílým, i s tím vším mezi tím, takže to může být jako mnohem víc jako inspirující a naplňující,
a takový jako povzbuzující, než kdyby to byla jenom taková jako takový chvalospěv. Jo. My jsme tak krásně se vznesli do oblak, tak já to vrátím poslední otázkou. My jak jsme se potkali? My jsme se potkali v létě poprvé loni. Mm-hmm. A ty jsi měla na každé noze jiný tetování. A říkala jsi mě proč, tak mi to pověz ještě jednou, protože no to bych se rozdělala. No to tady neukážu. Neukážeš, ale pověz to, řekni. Jo, no mám na jedné noze, a teď už nevím, na který mám který, ale na jedné noze mám minulost a na jedné mám budoucnost. A jsou to takové dvě ženy, co si koukají do očí. A ta přítomnost je přesně mezi nima. Takže já ať jako jdu, kam jdu, tak vlastně vždycky jsem v přítomnosti. A druhá, jakoby oni mají ještě jiný význam, ta minulost je vlastně smíření se s tím, co bylo. A ta budoucnost je odvaha, síla a energie jít do toho, co mě čeká, i když je to třeba nějakým způsobem nejistý. No, nebo nějakým způsobem děsivý. Super, díky moc za tohle povídání. Taky odkaz na knížku, na tvůj web, všechno dám do popisku k videu, protože si myslím, že ti lidi, co by chtěli pokračovat a sledovat, tě bude dost. Děkuju. Moc děkuju.